Clash of the Stars, kdybys dostal pozvánku tam, jak by si s ní naložil? Můj kamarád Petr Pešl, který vlastně pomáhá, začátku pomáhá s Instagramem, pomáhá mi vlastně tady merchem a takovýma věcma. Tady v té bandě tady těch lidí je, má tam myslím někoho pod sebou, který v tom byl. Na nepřímo mi řekl, že ho oslovil, jestli bych do toho šel, 300 tisíc. A já jsem řekl, že na to mám názor úplně stejný jako každý sportovec. Jako prostě někdo ten nápad měl, klobou dolů, běží jim to, o tom žádná. To jsou šikovní, strašně šikovní, je to biznis, vymysleli to, ale prostě neuznávám, prostě to je trapný, je to parodie. A já jsem řekl na to konto 300 tisíc, dobře, dej mi 500 a půjdu do toho, budu dělat, že se připravu, padnu v první sekundě a řeknu, prostě byl lepší, vám musí 500 tisíc a řeknu tak, chlapci, díky za 5 kilo a jdu domů. Ty ostatní chápu, že to jdou, ale jako profesionální bývalý sportovec asi by to bylo totální strapnění a asi bych se shodil.